SK Špilberk uvádí Veletržní běh Brnem 2011. Sportovní odpoledne na brněnském náměstí Svobody v sobotu 14. května od 14 hodin. O pohár města Brna se utkají hráči a hráčky 15 různých sportů, včetně hráčů HC Komety nebo FC Zbrojovky. Široká veřejnost a mládež se může utkat v běžeckých štafetových závodech nebo soutěžích ve šplhu na laně. Dalším lákadlem jsou exibiční běžecké štafety a doprovodný program. Sobota 14. května od 14. Veletržní běh Brnem na náměstí Svobody. www.skspilberk.cz